Vážení kolegové, drazí starostové, já jmenuji se Roman Foršt a jsem starostou města Stochova. Jmenuji se Zdeněk Pekárek a jsem starostou městyse Divišov. V loňském roce jsme se dozvěděli o možnosti nechat si u nás zřídit platební portál, který obcím nabízí Středočeský kraj. Zpočátku jsme se báli, ale nakonec se ukázalo, že jde o naprosto jednoduchý a přívětivý systém. Myslel jsem si, že nebude moc jednoduché ho nastavit a následně používat. Nakonec to bylo však velmi jednoduché. Postačí vám pouhá registrace a s případnými problémy vám ochotně pomůžou zaměstnanci regionální dotační kanceláře. Platební portál používáme od ledna tohoto roku, což je teda relativně krátce, ale máme už spousty pozitivních ohlasů od občanů, kteří portál používají, a musím podotknout, že se nejedná pouze o mladé občany, jak by se dalo očekávat, ale i starší, seniori. Systém se velmi brzy ujal a dneska můžeme říci, že máme za sebou desítky pozitivních reakcí, které já osobně si ověřuji, když se potkám s občany třeba u skleničky vína v místní vinárně. Už teď víme, že do portálu zapojíme naše zřizované organizace, mateřskou školku a základní školu, a věřím, že se do portálu zapojí i naše místní spolky pro platby svých členských příspěvků. Díky tomuto systému se také u nás na radnici již netvoří fronty na vyřizování této agendy a také jsme ušetřili vlastně čas našim referentkám, které se mohou věnovat jiné práci. Přesetkávání s občany je pro nás hlavně důležitá ta zpětná vazba a jak se ukazuje, jsou se systémem spokojeni a spousta z nich už teď mě sděluje, že systém budou i nadále využívat a jsou rádi, že jsme ho na obci zavedli.